ahoj. Dneska jsme si pro vás s Karlosem připravili takovou velmi náročnou tabátku. 8 velmi náročných cviků, 20 vteřin cvičíš, 10 vteřin odpočíváš. Je to opravdu velmi intenzivní. Je to spíš určený pro takový pokročilý, až řekněme experty. Pokud se budete cítit dobře, zkuste 2 nebo 3 kolečka, záleží to na vás. A po tomhle videu ještě vám ukážu jednu takovou výzvu, kterou, když zvládnete, tak opravdu smekám klobouk. Jdeme na to! Production.